Pohovořit o významu díla Zdeňka Sýkory v jedné přednášce je skoro nemožné, protože jeho dílo má velmi široký záběr, má několik metod, které každá jsou velmi, jako řekněme, složitější na výklad a dá se říct, že nekončí jeho význam tím, že autor jako zanechal obrazy, ale my jim začínáme přicházet na kloub právě hlouběji s našimi novými poznatky, zkušenostmi ve vědě, ve světě kolem sebe. Takže je potřeba říct dvě věci, které jaksi na začátku jsou důležité. Jedna z nich je jeho pracovní metoda. Zdeněk Sýkora vlastně pracoval skoro jako vědecký pracovník. Jeho cílem nebylo primárně udělat krásné obrazy a už vůbec ne vyjádření sebe. To popíral, protože říkal, že jeho obrazy jsou vlastně reflexí toho, co se děje kolem a co do té doby možná ani nedokážeme vidět, pokud si k tomu nevytvoříme obrazy. Druhá věc, která je důležitá, že vlastně šel přímo k iniciátorům těch výzkumů, to znamená, že přestože žil v nějaké situaci v Čechách, že byl třeba stavěn na okraj pole, co by pouhý matematik, který to neprožívá, tak vlastně ty zdroje, které uplatňoval a k ním se vracel, jsou zdroje, které jsou světové, které jaksi jsou významné a vlastně Sýkora se snažil navázat na ně, nikoli tedy jenom na to, co se dělo kolem něj. Chceme-li porozumět naší cestě od krajiny ke kódu, neobejde se to bez příběhu Zdeňka Sýkory. Příběh Zdeňka Sýkory ovšem nelze vyprávět bez příběhu Sezana a také bez příběhu Martina Salzmana. Mohli bychom se pak dostat k příběhu abstraktního umění jako takového a nakonec vlastně k příběhu struktury, což bychom mohli považovat za zvláštní příklad nebo případ abstraktního umění. Sledujeme-li cestu Sýkory, vlastně jeho nejdůležitější etapy v jeho vývoje, tak se dostaneme ke studiu přírody v relativních vztazích. Dále pak jsou zajímavé lekce od Matisse, jeho snaha dostat se ven z kompozice a nastolit struktury, což vypadá takhle dohromady. Jeho zájem o detaily struktur a jeho tvorba jeho linií. I když to vše vypadá jako velmi odtažitě a málo srozumitelně, doufejme, že k tomu najdeme klíč. Začátek příběhu Sýkory je v něčem, co tady můžeme dokumentovat už na něm jako učiteli, ale on sám vlastně podobným způsobem vstupoval do té nejdůležitější etapy své tvorby. Tady v generaci jeho žáků jsme malovali tento motiv a další v okolí Třeboně a vlastně spoustě z nás se tento přístup vlastně k tvorbě stal osudným. Nepřišel jsem na žádný chytřejší začátek, než je studium přírody, říká Zdeněk Sýkora. Malování v přírodě bylo pro kultivaci výtvarného umění nejúčinnější, výtvarného vnímání nejúčinnější. Do Třeboně, kam jsme obvykle jezdili na krajinářské kurzy, odjížděli nevidoucí, to znamená zvyklí jen na běžné každodenní vnímání prázdné formy, na praktický účel jednotlivé věci. V přírodě u stojanů najednou začali poznávat, že při malířském výtvarném vnímání světa jde o specifickou kvalitu věcí, o vztahy mezi věcmi. A to ty děti nesmírně obohacovalo. Když jsme se pak vraceli zpět vlakem, hovořili o tom všem sami a se zápalem. Z tohoto aspektu by se tedy smysl našeho malování dal vyjádřit přibližně takto. Člověk pozná způsob sledování vztahů. Pozná abstrahované rekonstrukce toho, co vidí. Je přiváděn k intenzivnímu prožívání viděné skutečnosti. Sýkora sám přišel do Prahy z lounského podhoubí, které mělo vysokou kulturní úroveň. Sledovaly se současné trendy filozofie, sledovaly se také současné nebo aktuální
trendy umění. Sýkora sám prošel vlastně nějakým surrealistickým krátkým obdobím a nastoupil vlastně s představou kubistické malby do Prahy na učitelský ústav. Dá se říci, že vlastně tam měl velmi šťastné setkání s Martinem Salzmanem, který celé tyto etapy bral jako takové jako učednická léta a vedl Zdeňka Sýkoru k tomu, aby vlastně začal studovat přírodu bezprostředně, bez vlastně těch konvencí, které jak surrealismus, tak kubismus vlastně mohou také být. Sýkora se promalovával ke studiu přírody vlastně pomocí, řekněme, metody, kterou přinesl Martin Salzman ze svého pobytu v Paříži a která souvisela vlastně s tvorbou Paula Cézanna. Dá se říct, že dosáhl virtuozity, která je srovnatelná vlastně s nějakými malířskými výkony impresionistickými a fauvistickými. Studium přírody podle Cézanna. Studium přírody podle Cézanna znamená vysvětlit si, co ten Cézann vlastně dosáhl a jakým způsobem zasáhl nejen malířství, ale vůbec celé myšlení o viděném a o obraze. Tady musíme začít už u impresionismu, který vlastně svým způsobem je nejrevolučnější malířská etapa v celých dějinách malby. Vypadá to absurdně, protože vlastně v dnešní době jsou ty obrazy velkou ozdobou mnoha škol, domácností, vyjadřují, řekněme, nějaké pocity spousty lidí, ale při svém nástupu to bylo vlastně šok, který pramenil z toho, co vlastně impresionismus nechal stranou. Ta revoluce spočívala v tom, že impresionismus nechal stranou jak malování figury, obrys figury, tak také budování iluzivního prostoru. Když si to vezmeme v dějinách umění, tak vlastně figura se malovala od počátku, od pravěkého umění. Bylo s figurální malbou zvířeť, později lidé a později jako věci. A to všechno vlastně na tom impresionistickém obraze chybí. Stejně chybí i touha po budování iluzivního prostoru, která začala někdy v renesanci a vlastně trvala až do nástupu impresionismu. Člověk, který byl nějakým způsobem v té době seznámen s umění, tak měl dojem, že toto je paskvil, protože tam vlastně chybí to, co je základem malířství. Samozřejmě vždycky je potřeba se ptát z toho, co neguje minulost, jakým způsobem to vlastně pomáhá odstartovat budoucnost. A tady se teprve dostaneme k Paulu Cézannovi. Paul Cézanne byl konzervativní, měl dojem, že se je potřeba vrátit k pevnosti věcí, ale vlastně nějakou novou metodou, která by zachovala to, co impresionismus nabízel jako lákavou jako možnost. Tou lákavou možností byla jasná, zřetelná, živá, barevná paleta. Tou lákavou možností bylo, jak si být aktuální, být v čase současnosti, nikoli v čase akademických obrazů, akademických alegorií. Cézanne vlastně vytyčil svůj program malířský velmi jednoduchými dvěma myšlenkami. Ta první myšlenka je, že všechno v přírodě je odvozeno z válce, koule a kužele. Je to vlastně trošku nadsazené, protože tam žádné válce, koule a kužele nevidíme. Na první pohled Cézanne byl inspirován vlastně akademickým vzděláním, kdy mluvil vlastně o platonských ideálních obrazcích nebo tělesech. Nicméně, když se podíváme vlastně na tu představu, že něco je sestaveno řekněme, z plastických objektů, tak vlastně ty barevné skvrny, které on začal používat a na které vlastně začal převádět to, co viděl před sebou, není světlo, nepoznáme denní atmosféru nebo náladu počasí, ale je to právě ta plastičnost těchto vlastně takto chápaných realit, které mají jako prostorovou hodnotu.
Cézanne maloval prostor, to, co můžeme vidět, nebo to, co vlastně můžeme zachytit i bez vidění, kdybychom zhasli, tak ty předměty plasticitu nestrácí. A využil k tomu vlastně barevných kontrastů. Ty barevné kontrasty je na další výklad. Pro odborníky vlastně není nutné vykládat, že existuje kontrast světlostní, kdy ty věci mají velký rozdíl mezi světlou a tmavou. Existuje kontrast barevný, kdy ty barvy jsou od sebe odtažité třeba tím, že dáme vedle červené zelenou. A když tyto kontrasty potlačíme, to znamená, že snížíme na nejmenší možnou míru, dostaneme kontrast teplotní. To se dá jaksi vlastně pochopit tím, že teplota určuje nějakou plastičnost věcí a tím pádem, pokud používáme teplotní kontrast, jsme schopni modulovat právě tuto plasticitu. Druhá myšlenka, která vlastně s tím souvisela, bylo, že neexistují žádné linie ani modelování, jako myslel si, jako plastické. Jsou pouze kontrasty. Zase tu větu je potřeba doplnit z kontextu ostatních cézanovských tvrzení. Měl za to, že neexistuje předmět předem. Že předmět není něco, co by jako vlastně se mělo namalovat nebo nakreslit a pak vybarvit. A neexistuje nějaké stínování předem těch objektů, ale to, že pokládáme vlastně skvrnu vedle skvrny s plastickým účinkem, tím dosáhneme toho, že vlastně předměty vyjdou jakoby takový vedlejší produkt naší důkladné modelace plasticko-prostorových vztahů. Předměty se totiž ukáží jako vlastně plastické. S tímto vlastně pohledem Cézanne založil nový přístup k obrazu, který vlastně do té doby neexistoval. On objevil něco, čemu můžeme říkat relační malba. Obraz drží zevnitř, drží pohromadě vlastně velmi dobře jako spřaženými teplotními barevnými poměry. Je to něco, co drží jako znitra, jako každý ten element přispívá nějakou váhou k tomu, aby obraz byl kompaktní, aby vyjadřoval plasticitu a držel pohromadě. Je pravda, že Cézanne také pár obrazů zahodil, pokud tedy neviděl, že tedy ta barevnost je zářivá a všechny ty plastické dojmy tam nebyly. Dá se říci, že vlastně ta metoda je velmi pracná, protože musíte porovnávat téměř každý element s těmi ostatními. Každý, který přidáte, vlastně určuje váhu těch ostatních. Tím Cézanne objevil kapitolu, která vlastně v minulém malířství nebyla. V minulém malířství se jednalo o objekty, to bylo od počátku malby, které se postupně začaly organizovat do jednotného prostorového jaksi vymezení. Prostorové vymezení zajišťovalo perspektivní zobrazování, kdy jste vlastně mohli určit, co je blíž k vám, co je dál a vlastně jste z toho mohli vytvořit nějakou jaksi kartografickou mapu. Tenhle ten pohled je velmi zvláštní v tom smyslu, že ta perspektiva je určena celému obrazu jakoby zvnějšku. Všechno v obraze se musí té perspektivě podřídit. Jediná výchylka může zničit vlastně celý obraz. Tohleto myšlení, které bychom nazvali totální nebo totalitní, vlastně skončilo, řekněme, má analogii v uspořádání společnosti. Známe společnosti jako komunistická nebo fašistická, které tímto způsobem postupovaly i vůči lidem v životě. Kdo nešel vlastně s námi, kdo nepatřil do toho obrazu, vlastně ji kazil a měl být odstraněn. Proti tomu vlastně metoda, kterou objevil Cézanne a otevřel, je metoda, kdy ty objekty jsou sestavitelné z nějakých částí a nějakým způsobem vlastně vzájemně souvisí a tím pádem vytvářejí něco, co bychom nazvali právě strukturou. O struktuře ještě budeme mluvit právě s historickým jaksi objevováním jevů, které vlastně nelze popsat jinak než strukturálně. Dostáváme se vlastně, jestliže ten předchozí pohled na perspektivu nebo na renesanční vyjádření byl spojen s lineární perspektivou,
můžeme dosáhnout obdobného výsledku vlastně relačním vztahovým postavením figur. Vidíte, že těžko můžete vytvořit nějaké vztahy, když ta figura je osamocená, když je to totem, který je osamělý v neurčitém prostoru, osamělá jistota. Ale už lépe můžete vyjádřit vztahy, pokud máte egyptskou malbu a můžete říci, kdo je vedoucí nebo kdo šel napřed, jak byli daleko od sebe a vlastně nějaké interakce mezi nimi, které vlastně závisí na té lince, která byla asi nejdůležitějším vlastně jevem, který umožňoval zavlažovat pole a vyměřovat je. Jak vidíte, mezi Egyptem a renesancí není zas velký rozdíl. Pouze některé figury jsou větší a některé jsou jako větší a některé jsou méně velké. Některé stojí na základně, té egyptské, a některé stojí jakoby ve výšce, ale tím vytvářejí představu hloubky prostoru. Dá se říct, že tedy se dosáhne vlastně relačního myšlení, je možné dosáhnout jak tedy ve vztahu mezi objekty, tak také ve vztahu mezi elementy, z nich jsou ty objekty tvořeny. To je vlastně nejdůležitější poznatek, který ten Cézanne objevil a který prostupuje vlastně celé dílo Zdeňka Sýkory. Vrátíme se k Martinu Salzmanovi, tak on byl inspirátorem vlastně tohoto myšlení v Praze, kdy učil na učitelském ústavu a později na pedagogické fakultě. A dá se říci, že jeho myšlenky byly to, co vlastně obohatilo spoustu později velmi důležitých a slavných umělců, jako je třeba Karel Malich nebo Dalibor Chatrný a některých teoretiků, jako například Jiří Paterta. Citujeme-li z něho samotného vyjádření, tak vlastně můžeme pochopit, jakým způsobem chápal relace on sám. Každý malíř ví, že položil jakoukoliv málo výraznou šeť na bílé plátno, má tato šeť plnou charakterovou hodnotu, protože je na neutrálním pozadí. Posadili vedle první barvy barvu druhou, dvě barvy jsou již k sobě v určitém poměru a je na malíři, jaký význam v celkové koncepci výrazové té nebo oné barvě určí. Tak je tomu s dalšími barvami a do nekonečna. Prvním daným činitelem kompozice je tvar plochy obrazu, obdélník, čtverec nebo kruh a podobně. První linie položená na plochu vchází ve vztahu k rámu. Položíme-li druhou, linie má vztah k rámu i k linii, která již byla položena, a tak do nekonečna. Porovnáme-li to se cézanovským přístupem, tak můžeme říct, že ten Cézanne vlastně nevychází z rámu nebo nevychází z toho obrysu, který Salzmann jistým způsobem ještě respektuje. Dá se říct, že vlastně analyzujeme-li styl Expo, který vlastně měl takový úspěch u diváků a u veřejnosti, tak je to vlastně tento přístup, který vlastně kombinuje ještě klasický rám a nějakou kompozici z něj odvozenou s relacemi uvnitř. Vrátíme-li se nyní k Sýkorovi, mluvíme o jeho jako o vlivu, který na něj zanechala návštěva Ermitáže snad v roce 1959, kde se setkal s dílem Matissovým. Z Matisse nebo z Matissových jaksi maleb můžeme v díle Sýkory odhalit takové asi 3 nejdůležitější poznatky. První je, že barva se nemusí krýt s barvou, kterou vidíme, s takzvanou lokální. Barva může být užita právě za účelem zvýšení nebo snížení kontrastů, o kterých mluvil Cézanne. Čili se dá do jisté doby, do jisté formy také jaksi obměňovat. Druhý poznatek, který vlastně z Matissova díla vychází, je, že k tomu, aby došlo k nějakému celkovému vyznění obrazu, je možné deformovat, zvětšovat či zmenšovat barevné plochy objektů a ty objekty vlastně vypadají lehce jakoby proti těm renesančním deformované. Nicméně ta deformace může vyjádřit něco, co znamená třeba pohyb kolem věci nebo nějakou jejich transformaci a podobně.
Konečně třetí poznatek je vlastně v tom, že Cézanne, říkali jsme si, že maloval plasticko-prostorové vztahy, to znamená ty, které lze nahmatat. Matisse viditelně šel opačnou cestou, snažil se z obrazu udělat autonomní zářivé těleso, říkal tomu pohovka pro zrak, a tím pádem vlastně směřoval k nějaké plošnosti. Pokud můžu vzpomenout, jako na školení Zdeňka Sýkory, tak právě ta plošnost byla jednou z takových kategorií, ke které se mělo nebo mohlo směřovat. Sýkora vlastně po roce 59, můžeme si porovnat aspoň částečně tento obraz a tento a zjistíme, že vlastně ta poučení z Matisse, která spočívají v té transformaci obrysů, vnášení barev, které vlastně mají podpořit onu oscilaci a v nějaké jaksi plošnosti, že vlastně v této etapě jeho tvorby dominuje. Můžeme se bavit potom vlastně o tom, čeho dosáhl dál. A tady vlastně po Matissově lekci je vlastně souboj, o kterém jsme mluvili právě v souvislosti s vyjádřeními Salzmanovými. Jakým způsobem vlastně ten objekt uvnitř souvisí nebo jak si protiřečí rámu, v němž je vytvořen. Tady vidíme po okrajích nějaká čísla, která vlastně měla znamenat nějaké kompoziční proporce a ty tvary těch objektů a jejich setkání byly určeny liniemi, které vlastně vycházely z těchto vlastně bodů, pointů na rámu obrazu. Vidíte, že dochází k nějakému jaksi souboji, který má nějakou dynamiku, kterou jaksi Sýkora asi zřejmě nějak jako by rozvíjel dál, kdyby nedošlo k nějakému jeho osudovému setkání, které vlastně záleží v setkání s odkazem Paula Klea. Tady se ještě vracíme k tomu, že vlastně ta cézanovská metoda je metodou základu celého umění moderny, že pokud chceme vlastně definovat modernu nikoli jako jednotlivé izmy, které se učíme pracně rozeznávat, ale jako nějakou jednotu stylu, který přísluší začátku 20. století, tak můžeme říci, že se vlastně jedná o různé výzkumy elementů, tady jsou to kruhy a kolečka a barvy v různých stazích a různých elementů. Tím se dá dosáhnout potom vlastně z vyjádření pocitů nebo představ, které do té doby jaksi vyjádřitelné nebyly. Můžeme to tady sledovat na příkladu třeba futurismu, kdy vlastně ty ostré úhly mohou vyznačovat rychlost, zvětšující se, zmenšující se, ataky, kontrasty, setkání nebo brždění nebo jako vlastně změny rychlosti a pohybu. Dále ještě to můžeme vygradovat na aktu sestupující se schodů Marcela Duchampa, kde vlastně ta figura se svou chůzí časoprostoru proměňuje. Jak zjistíme, vlastně je to obecně nalézaný princip naší dnešní existence. Nic, co jsme minuli nebo s čím jsme se setkali, už nestratíme, už je to v nás zapsáno a pokračujeme s tím budoucnosti. Jiné elementy a jejich vztahy můžeme pozorovat na evropské jako etapě tvorby Pita Mondriana, jiné potom, když se dostal vlastně do Spojených států a byl konfrontován s větším ruchem a vlastně pohybem. Elementy mohou mít různou povahu, organickou, neorganickou, geometrickou a vlastně i tam můžeme vlastně nějakým způsobem klasifikovat to, co Zdeněk Sýkora vytvořil. Takový jako vrchol do té doby, než tedy se budeme bavit o dalším pokračování a možnostech, je vlastně dílo Kandinského. Několik obrazů, které vlastně jsou jakoby udržují pohromadě elementy, které jsou každý jiný, neopakovatelné elementy v neopakovatelných vztazích. Možná takhle definovat by šla i dnešní pluralistická doba.
všichni jsme neopakovatelní a vztahy, které navazujeme, nejsou už univerzalistické podle renesančního vázání, ale podle sítí, kdo s kým, jak a jakým způsobem vejde v kontakt. Nyní se dostáváme vlastně k jedné z dvou velmi důležitých etap Sýkorovy tvorby, a to jsou struktury. Sýkora podle některých zprostředkovaně vlastně se seznámil s myšlenkami z Kleova pedagogického deníku, kde se také mluví o dělení struktur, o dělení obrazů na nějaké elementy. Paul Klee si to představoval jako přemýšlení o harmonii uvnitř obrazu, kdy můžete měnit nějaký rytmus nebo jako ty elementy navzájem střídat a podobně. Tady je zajímavé, že vlastně tento způsob ještě vychází z nějakého vlastně geometrizace, která je vlastní renesanci. Jak uvidíme, vlastní průlom Sýkory spočíval v tom, že toto rozdělení plochy chápal pod vlivem relací a jejich vztahů, pod vlivem vlastně toho, co se naučil u Martina Salzmana a Paula Cézanna. Budeme se bavit o pojmu struktura, že strukturální charakter je rozdělení na části. Je to v tom červeném ohraničení. A vlastně se dostaneme k několika autorům, kteří jaksi se tou strukturou zabývali. Sýkoru budeme rozebírat následně podrobněji. Paul Klee založil strukturaci vlastně tímto rozdělením celku obrazu na části. Paul Cézanne vlastně založil strukturu vztahy mezi jednotlivými elementy. A teď se dostáváme vlastně k velké bombě, protože takový Jacques Derrida, že jo, postmodernistický nebo poststrukturalistický filozof, má ve svém díle vlastně totéž, co použil nebo vysvětlil Paul Cézanne, akorát vlastně asi tak nějak 80 let po něm. Citát přímo tedy Derridův. Objekty dříve považované za autonomní podléhají dekonstrukci a smysl jejich existence je odvozován z relací, ze vzájemných systémových vztahů, diferenc vůči ostatním, stejně povstávajícím elementům. Vztah takto definovaných elementů vůči z nich povstávajícím celkům zakládá podle tohoto filozofického vyjádření strukturu, která nesměřuje k finalitě, ale již dynamika zakládá otevřenost možností její další existence. Při této příležitosti je velmi vhodné si vzpomenout na někoho, kdo to též tvrdil asi tak 50 let před Derridou, na Jana Mukařovského, který vlastně definoval v souvislosti s poetikou a s estetikou taktéž strukturu obdobným způsobem. Řekl, že struktura je složená z částí, z elementů, které jsou ovšem ve vzájemných vztazích, není to žádná hromada. A ty vztahy jsou ještě vlastně násobeny tím, že ty elementy jsou v neustálé proměně a pohybu. Tento nástroj strukturálního myšlení je vlastně něčím, co nám umožňuje zkoumat a popisovat jevy dříve nepopisovatelné, to znamená něco, co se vlastně vyvíjí, proměňuje v čase a proměňuje se takovým způsobem, že proměňuje přitom vlastně své nitro, své složení a svou vnitřní strukturu. Nevím, kdo to přirovnal vlastně k přestavbě lodi za během plavby. Právě dílo Zdeňka Sýkory nám umožňuje do těch struktur přímo vidět, představit si je mnohem názorněji, protože vlastně jsou od něj, co by autora, vizualizovány. Zdeněk Sýkora nadšen nebo inspirován velmi silně právě onou možností rozdělit obraz na části, neváhal a hned vše vyzkoušel. To je to, o čem jsme mluvili, že byl výzkumník a vlastně chtěl pokračovat v díle nikoli kopiemi svých nejlepších obrazů, ale vlastně dalším a dalším hlubším poznáváním. Tak vlastně vytvořil takzvanou šedou strukturu, která je z roku, tuším, 62-63.
kde použil vlastně radu Paula Kleea, aby rozdělil obraz na části a těmi částmi byly obdélníky, které vlastně tvořily z boků i z boku proti sobě a zhora proti dolejšku trojuhelníky s tím, že ještě vlastně do nich byl vložen další, co to je, kosouhelník. Sýkora říkal, nebo popisoval tu práci jako zvědavost, co se stane, když ty elementy vlastně bude jeden po druhém dělat tak, že nebudou v sobě navzájem přiléhat, jako přiléhat stejnými plochami. A to, co vlastně uviděl po této úmorné práci, byla věc, která ho vlastně přivedla do úplně jiného stavu. A sice to, že v té drobné jaksi sestavě těch elementů, který každý vlastně propracovával jako individuum nebo relativně individuálně, najednou při celé ploše vznikly obrazce a nějaké jako souvislosti, které vlastně vycházely z těch vnitřních vlastností elementů. Plocha byla ovlivněna a vlastně získala svůj tvar z pozic a kvality těchto elementů. To byl ovšem poznatek úžasný a jistým způsobem vlastně nějakým způsobem paralelní k tomu myšlení, které na studiu plasticko-prostorových vztahů založil Paul Cézanne. Zdeněk Sýkora neváhal a začal ty elementy uplatňovat nějakým, jako řekněme, lépe kontrolovatelným způsobem. Takže navrhl těchto 20 elementů, které vlastně klasifikoval tak, že je to čtverec s 2 půlkruhy, který je bílý a může být také inverzní černý. A vlastně klasifikoval ty elementy zleva doprava jako přibývající sytost nebo přibývající barvu. Takže vlastně zkoumal, jaké elementy nasadí kam a co se s nimi stane ve vzájemných relacích. Příklad toho, jakým způsobem to vytvořil, je tady. Je to vlastně věc, která byla nakonec dokončena s pomocí počítače, nebo tyto vlastně struktury byly jakoby dotvářeny s nasazením počítače. S tím ovšem, že vlastně známe z této doby boom počítačového umění. Avšak málo který obraz, který je vlastně zároveň počítačovým uměním, je takovým jako vlastně strukturálně členitým, jako má Zdeněk Sýkora. Zdeněk Sýkora, nebo takto, ty ostatní grafické projevy na základě nějakých algoritmů vždycky řešily nějakou jakoby jednu myšlenku, která vytvořila nějaký obrazec. Bylo to vlastně blíž renesančnímu způsobu nazírání, vlastně jedna funkce promění celý obrazec, než řekněme tady vlastně ze Cézanna a relačního myšlení založený obraz, který rozhodil nějakým způsobem elementy po ploše a nechal počítač, aby mezi nimi vytvořil vztahy. Počítač vlastně nebyl něco, co by do toho vnášelo nějakou lidsky nepochopitelnou kvalitu. Sýkora si ty modely také vyzkoušel s pomocí razítek, že si vlastně ty struktury sám jako vlastně vypočítával. Ale počítač vlastně tu práci nějakým způsobem urychlil a umožnil studovat více variant v kratším časovém okamžiku. Počítač vlastně doplňoval mezery mezi těmi založenými strukturami. Tady máme vlastně studii Sýkorovu, která si zkouší, co se stane, když vlastně ten počítač on nebyl schopen fungovat tak, že by přímo mezi strukturou třeba ve 4. řádku vztahoval ke struktuře v 8. řádku. On šel trošku jako secí stroj nebo jako stroj na orbu, že jede po 1. řádku, tam se otočí, zpátky jede po 2., po 3. zase zpátky a upravuje do těch vztahů podle znamínek plus, minus
a podle ještě dalších kvalit, tam nasazuje vlastně ty elementy, které vyplývají z těch síkorou naznačených požadavků. Je dobré si všimnout tam barvy ano a tvary ne, protože vlastně síkora ještě dál varioval ty elementy nejen podle tedy od světlých k tmavým, to je to barvy ano, ano, ne, ne, ale také od toho, jestli ten element navazuje nějakým způsobem, má návaznost k tomu vedlejšímu. To znamená, že třeba 2 kruhy bílé s dalším půlkruhem dělají najednou tu skvrnu větší, takovou, kterou obdivoval na své šedé struktuře. A vlastně vypracoval nebo sledoval 4 metody, kdy barvy ano a tvary navazují ano, nebo kdy barvy navazují světlosti a tvary ne, kdy nenavazují barvy, ale tvary ano, a kdy obojí nenavazuje, takže počítač si může libovolně náhodně volit z těch ostatních. A teďka vlastně to, co je na tom obraze šokující a co vlastně může znamenat nějakou novou myšlenku, kterou jsme vůbec jako vlastně do té doby nemohli chápat. Když si ty elementy rozdělíme od světlých k tmavé, tak můžeme také chápat, že to nejsou 4 elementy, ale že vlastně ty 4 elementy tvoří jednu osobu nebo jednu figuru, která pouze dynamicky natáčí svoje tvary k tomu druhému, jestli podle toho, jestli s ním chce být v souladu, nebo jako navazovat v tvaru, nebo ne navazovat. Dostaneme vlastně 4 figury a můžeme rozdělit v jejich vlastnosti na ty, které jsou dané, že jo? To jsou ty, které ze kterých nemohou vystoupit, protože jedny jsou světlejší a ty pravé jsou nejtmavší a mezi nimi přechody, či jsou to 4 jinak barevné nebo jinak jako vlastně kvalitativně syté elementy. A jejich natočení je ovšem možné měnit, to znamená, že jestliže něco máte dáno jako geneticky vám přísluší, tak tady ta druhá vlastnost, jak se postavíte mezi ostatní elementy, jestli se pootočíte do polohy A, B, Y nebo R, tak záleží vlastně svým způsobem na nějakých dalších jako vlastně požadavcích, nebo může být dokonce generováno vámi. To je myšlenka, která je fascinující, protože vlastně může zachytit nějakým způsobem to, co nazýváme pluralitou, jejími možnostmi v celku a vlastně dokáže to nějakým způsobem naznačit a vizualizovat. Můžeme se o tom bavit tak, že tento element, kdyby měl ty kruhy na výšku, jako o 90 stupňů posunutý, tak by vlastně vytvořil ve svém okolí jinou atmosféru a jinou představu než v této poloze. Tady vlastně máme, já to dál jako nespecifikuji, vlastně ty 4 varianty, já se vrátím tady, V0, V1, V2 a V3, použité na stejných vstupních elementech. To znamená, že některé elementy tam najdete, jakože jsou dány a jsou dány vlastně po celou dobu a to jsou ty vstupní, které tam síkora rozesel a podle toho, jestli uplatníme variantu V0, V1, V2 nebo V3, dostaneme značně jaksi odlišný obraz celý obraz. Tohle jsou věci, které vlastně bych řekl, že stále čekají na další pokračování a rozpracování, protože zvláště při aplikaci umělé inteligence se zřejmě dostaneme do situací, které budou těmto obrazům velmi blízké. Sýkora udělal obrazy, které jaksi jsou monumentální a v této poloze byly velmi žádané a nicméně Sýkora nebyl spokojen s tím, že by chtěl dělat obrazy, které se dobře prodávají a jeho výzkum
vlastně pokračoval. Jednou z těch jakoby kvalit, které zkoušel měnit, bylo to, že obraz není vázán na rám, že vlastně ta struktura je, řekněme, bezhraničná a že je ohraničena nebo omezena rámem, je jenom náhoda, v jakém místě se to stane. Není to jaksi požadavek, že ten rám určuje, co se bude dít uvnitř. Druhá myšlenka, která jej upoutala, bylo, když se díval na detaily svých složitějších struktur a zjistil, že vlastně to rozmezí mezi tmavou a světlou je něčím, co vytváří linie. A začal se vlastně zabývat přemýšlením o tom, co vlastně ty linie znamenají a jakým způsobem vlastně jsou vytvářeny. Dostáváme se od struktur, od makrostruktur, řekněme, detailů struktur k liniím. První linie byly vytvářeny na vlastně pozadí toho rastru, který ještě byl od pola Klea. To znamená od polí, která vlastně byla čtvercově vymezená. A pokud linie, vlastně říkal Sýkora, že největší vada toho systému bylo, že úhopříčky měly delší linii, než jaksi ty části, které směřovaly jiným způsobem. Představte si čtverečkovaný papír a vlastně tam máte 4 a 4, 8 možností. Nahoru, dolů, doleva, doprava, úhopříčně vlevo, úhopříčně vpravo, úhopříčně vlevo dole a úhopříčně vpravo dole. Takže vlastně Sýkora pomocí náhodných čísel, na kterém se začátku používal kostku a později čísla generovaná počítačem, vytvářel linie, které její směřování bylo jaksi určeno jednotlivými vlastně hodnotami hodu náhody. Je to velmi paradoxní přístup, protože vlastně do té doby je to zase další myšlenka, kterou to dílo rozvíjí a nabízí k jejím promyšlení, protože obraz, který vznikal předtím, než byla ta čísla nasazena, tak vlastně počítal s náhodou, počítal s něčím, co nemůžete určit a vlastně ta linie by nevěděla, kterým směrem se vydat. V okamžiku, kdy to číslo bylo dosaženo, tak vlastně neznáme determinovanější obraz, než je vlastně Sýkorovo práce. Dá se říci, že kdybychom poslali tu sadu čísel někomu, u koho budeme vědět, nebo on bude vědět, že vlastně jedno číslo znamená začátek linie na rastru, další číslo pokračování kolik kroků, další číslo volbu barvy, která je domluvena z nějakého zásobníku barev, další šířku barvy a tak vlastně je schopen ten obraz rekonstruovat jenom podle těchto vlastně algoritmů. Ty linie vlastně, to, co na nich je zajímavé, je v jejich vnitřní jakoby determinace, že předchozí krok určuje, jak bude ta linie pokračovat, kam se posune, jak bude růst a jak bude ještě samozřejmě růst ve vztahu vůči ostatním liniím. Takže abychom si vytvořili představu o principech, kterými se linie pohybovaly po obraze, podíváme se na tento již hotový obraz Sýkorův, který vlastně ukazuje nultý bod těch budoucích linií, jejich vstupní souřadnice, jejich šířku a jejich barevnost. Nám poslouží ta hnědá nebo oranžová skvrna k tomu, abychom sledovali, co taková linie, jakým způsobem se dala do pohybu. Sýkora využil vlastně 12 směrů hodinových ručiček a získával náhodná čísla házení 2 kostek nebo později z počítače a ta náhodná čísla určovala směr pohybu těch linií. Takže když nám padla 9, linie se posunula směrem tedy doleva. Dalším číslem, které nám padlo, byla 7 a linie směřovala ve směru 7 hodin. Pokud padla 4, linie se začala nějakým způsobem vracet a konečně padla například 8, linie se pohybovala zase dalším směrem.
Sýkora ještě zaobloval ty přechody skrze tečny, takže ta linie je mnohem organičtější. Výsledek vypadá asi takhle. Co vlastně tahle etapa Sýkorovy tvorby symbolizuje? Víme z dnešní doby, že jedním z našich problémů je vlastně organizace nebo strukturace nadpočetného množství lidí, biologických entit, semiotických systémů jako jazyka a podobně. Ty obrazy ukazují, jak vlastně se individuální zájmy mohou prolínat, jakým způsobem se přetínají, jakým způsobem se doplňují třeba do nějakých harmonií a podobně. Dá se říct, že vlastně tento obraz a další linie ukazují na jakousi aktivitu, která vždycky z toho bodu, ve kterém se nalézá, postupuje po nějaké interakci do bodu dalšího a zanechává za sebou potom jakoby plynulou linii dosavadních interakcí. Ty interakce jsou vůči minulosti vlastně popsány, jsou, řekněme, zpracovány naším rozumem. Směrem do budoucnosti nemůžeme tušit vůbec nic a náš osud vede náhoda. Dá se tedy hovořit o Sýkorově v díle jako o výzkumu možností, které v současnosti se otevřely a které citlivým, jaksi senzibilním pohledem on svým dílem reflektoval. Děkuji za pozornost.